Ještě mě zajímá, jestli vás uživí hudba. No, tak já jsem to dneska říkala v AZ kvízu, že jsem na mateřské dovolené. Já to nemůžu říkat, že? Jo, právě že jo. My jsme se logicky s tím moderátor, s tím hostem vesměs vidí před tím rozhovorem na krátký okamžik. My jsme se s Nikolou viděli. Jsi měla říct videostop nebo něco jiného, prosím. To už taky asi pas. Videostop si nikdo nepamatuje, podle mě. Ale abyste říkala, já jsem byla v AZ kvízu a mě hlavou bloudilo. Jako moderuje AZ kvíz, jenom jsem si toho nevšim, nebo? No pozor, mě se ptali, jestli moderuju DVTV, Martine. A? No, ne. A teď trošku vlastně, jo. Ne, tak teď mi dochází, že bych o tom vlastně moc mluvit neměla, ale o čem jsme to mluvili? Jo, já jsem na mateřské dovolené. A to je odpověď na moji otázku, jestli vás uživí hudba? Jo, protože mě mateřská dovolená neuživí. A moderujete ten AZ kvíz? Ne, ale chtěla bych. Jako Aleš to dneska hodně zbořil, ale já bych to fakt chtěla. To je skvělej. Jak vy jste vlastně jako prolezla vzdělávacím systémem? My jsme v sametovém speciálu, který je o vzdělávání. Jo, já jsem si říkala, že co tady dělám. No tak základní školu jsem měla v Kyjově a pak jsem šla na střední školu do Brna, tady na hotelovku, na soukromou, pak jsem zjistila, že jsem těhotná, tak jsem šla zpátky do Kyjova, kde jsem dochodila, jak kdyby jsem vlastně nastoupila do strážnice bez nějakého přerušení na hotelovku. 2. září jsem jim řekla, že jsem těhotná, z čehož měli radost hroznou teda. A já a my z České republiky 2007 jsme dostali jako jediné individuální studijní plán, který jsem až na přestávku v 6 nedělí zdárně odchodila. Na maturitě mi řekli, už by ještě. Takže maturitu mám a nebylo to pro mě nějak, jako trošku to bylo asi stresující, no, ale... No to já jsem nemyslel, jako že to normálně. Bylo stresující. Pro ty učitele možná to bylo. No, tak byla jsi mi i jediná těhotná na škole, no. A ona zase byla jediná mis, jako taky to, jo, no. Ta to dostala... Jako já myslel, že i ta miska byla těhotná. Nebyla, ne, ona to byla jenom krásná. Ale ona to nedala teda, musím říct, jo, mezi náma. Jo. Jo, ona tu školu neudělala. Ne, počkej, jmenovala se mi, sorry. No, nemenovala, asi ne, dobrý, pohodě. Myslím, že na jaře jste jako natočila včetně klipu skladbu, která se jmenuje Me Too, kde v tom klipu cpete párky do rohlíků, no. A kde se vlastně ve finále slíká parta chlapů, která se potom zabalí do igelitu a vy na ně jako upadnete dozadu. Ano. A proč Me Too? Protože to bylo úplně téma jako do nebe volající. A to já běžně neděláme ani videoklipy na písničky, které nejsou oficiálně vydané, třeba na desce nebo tak, ale tohle bylo fakt tak jako, že musím, no. A proč? Protože, když to řeknu tak jako debilně a zhruba, tak si mě prostě, i kdyby hodně mám pocit, jako feministky vzali, jako, a já jsem si o to koledovala, když jsem se nálepkovala jako feministickým punkem, že... Ale tohle už bylo tak jako... A to se o sobě říkala sama? To vymyslel můj kamarád Room, jako žánr femipunk. Mně to přišlo vtipný, ale Nikolo, jenom kamarád, do toho... Kamarád Room? Kamarád Room, můj kamarád, on se jmenuje Ferdinand. Ale to je jedno. já jsem to femi brala jako žena, jo, ale ne jako, jako feministky prostě... A to jste měla jako pocit, že teď se tomu jako musíte vymezit? No, protože už mi to naraz přišlo trošku moc, no, všechno. Jakože mě to přijde pořád trošku moc. A proč? Protože takový to, třeba jsme o víkendu hráli hru, která se jmenovala Sexpert, mimořádně tupá hra, ale byly tam různé jako otázky, jako hodně hloupé, a jedna z nich byla, pravda nebo lež, poplácání ženy po zadku jí navodí pohodu. Pardon, to je otázka nebo konstatování? No, tam mělo být jako, člověk měl vybrat pravda nebo lež. A správně bylo samozřejmě pravda. A to je třeba věc, kterou už dneska právě, jako už někteří považují
jako za jakési překročení mezí. No a druhou stranu, když jste přišla do šatny před naším rozhovorem, kdybych tak vás je poplácalo pár poplácal po zadku, tak to bylo asi trošku divný, ne? Jo, nepoplácalo a nepřišlo, nebo jako, já nevím, Martine. Tak možná, jako, popravdě řečeno, kde jsme se viděli poprvé, tak by mi to ano. Přišlo možná trošičku jako zvláštní. Mně taky. Ale vlastně, a tím se dostávám, mě by to vlastně asi polichotilo, no. Tak když by to nemělo další jako vývoj, když by to bylo normálně, jako bych si řekla, to je asi normální jako v Praze, v televizi. Jako bych to brala jako OK, ale nedělala bych tady demonstrace, bych tady nepálila podprsenky na svoboďáku, to ne. A my tady máme takovou strašnou legraci, že když vidíme jako hodně mladé dívky jako spoře oděné, tak si vždycky na sebe ukážeme, me too, že jo? Jako, já nevím, dobře, to je pak na další dobře. Diskuzi, to si mě pozvěte normálně do studia. To by mě zajímalo, v čem by se ten rozhovor ve studiu lišil. Tak a možná bych se líp oblíkla teda, ale... Jste skvěle oblečená. Děkuju. Plácnem si. Takhle to, vidíte? Vy jste na Facebooku napsala, abych završila svou cestu na vrchol trapnosti, pozvali si mě do DVTV, kde během pár minut pohřbím poslední zbytky své hrdosti. Pohřbila jste je? Dobrý, ne. Ne, myslím si, že mi to dneska celkem jde teda. A tak já jsem dneska už po druhé v televizi, takže ještě v tom AZ kvízu vlastně. No, já jsem se fakt hodně jako připravila na to mentálně.